lidi, vítejte u nového videa, to je Toka Boka a Part rozmazlená mladší sestra. Můžu vám představit postavy. Tohle je tatínek Pepa, tohle je maminka Kája, tohle je dcera Bára, nejmladší, a tohle je nejstarší dcera Klaudy. A můžeme se vrhnout na příběh. Ráno. To je ale krásné ráno, ale budu muset zbudit zase ty naše děti. Ach jo. Doufám, že na mě nebude zase hnusná ta malá. No nic. Jdu je zbudit. Vstávejte, vstávej, Báro, vstávej. Co mě budí? Pardon. Co mě budíš, ty hnusná mamino? Hele, tak on si ke mně nechovej. Ale já se budu moc chovat, jak chci. No to teda ne. Ale můžu. No to teda jako ne. Běž se připravit a udělej si všechno, co potřebuješ. No dobře, ale mě si fakt nechce, mami. No to teda musíš, dělej, běž. Promiňte. No dobře, jdu si teda připravit. Ona ještě spí, ono jí to neprobilo. Ach jo. Tak to jdu zbudit. Klaudí, vstávej, Klaudí. Co se děje? Neboj nic se neděje, jenom už je škola. Zase škola? To fakt nemůžou být ještě prázdniny. Je mi líto, Klaudy, ale nemůžou být. Ach jo, no nic, tak já se jdu připravit. Ještě vlastně musím zbudit tátu. Pepo, vstávej. Jo, zase do práce. Jo, do práce. Tak běž si sednout ke stolu a já jdu připravit jídlo. Omlouvám se. Tak, já jdu teda připravit jídlo. Jakoby, že něco dělá. Tak já si jdu teda připravit. Tak si třeba vezmu tyhle ty šaty. No jo, tak já si tady ještě sednu a zapnu si notebook. Na co se chci podívat? Třeba tohle. No, tak já se taky půjdu připravit, no. Tak já si asi vezmu tohle. To je sekřno. Já si vezmu asi tohle. To vypadá nejlíp. To si beru každý den. Tak já jdu ke stolu už. Ten mě to bude tak srandovní. Tak, už to mám uvařený. Ale kde je ta malá ještě? Ty vogo. Ach jo, tak já pro ní musím dojít. Co tu děláš? Co tu děláš? To nemáš na to koukat. Máš tam už snídani. Ale mami, já si chci dívat na počítač. No to máš smůlu, holčičko. Musíš se jít nasnídat. Ale já nechci. Pojďme si víc snídat, já nechci. Ale teda musíš, tak mazej ke stolu. Dobře.
Promiňte. Vezmu tě a jdeme. Teďkon budeš sedět tu. Dobře. Tak jdeme jít. Už to snědli. Tak já jdu teďkon teda uklidit nádobí. Já se jdu zatím převlíct. Co si dneska vezmu? Ne, to není mojí. To je moje. To ne. Tak třeba si vezmu tohle. Zatím tady počkám. Já jdu zatím koukat na notebook. Můžu taky se jít dívat na notebook. Ale jo, můžeš. Dobře. Já to jdu uklidit. To se krš nejde vzít. Tak, už to mám uklizený, tak já si jdu převlíct. Podívám se na děvčata. Co pak děláte? My se pořád koukáme. Dobře. Tak jo, tak já se jdu už převlíct. Co bych si dneska tak mohla vzít? Tohle to? Jo, to je hezký. To si vezmu. Tak jo. Tak já půjdu říct dětím, ať se ještě připraví batohy a můžeme jít. Děti, připravte si batohy. Dobře, mamko, ale já nechci do školky. Musíš. Já nechci. Já nechci, mami, já ti to říkám, já nechci. No to teda půjdeš do školky. No to teda jako do školky půjdeš. Ne, nepůjdu. Půjdeš, ti říkám. Nepůjdu. Dobře, zabavuju ti počítač. To se nemělo stát? Ale já chci na počítač. Ty mamino hnusná. Ty mě nebudeš říkat, že jsem hnusná mamina. Ale budu. Nebudeš? Budu. Maminka má pravdu. Nemůžeš si takhle schovat. Ale já můžu. Já jsem královna. Vy nemáte mi co poroučet. My jsme tvoje rodiče. Tak toho nech. A nekoupíte mi nový telefon? No tak na to zapomeň, děvenko. To teda ne. Nejdu na ty ubrněný školy, školky. Ach jo, ta naše dcera je tak rozmazlená. Ta starší je akorát dobrá, hodná. To jo. Ach jo. Tak já si jdu tady zapnu ten počítač. To prčic. Tak. A já si půjdu teda připravit do školy. Tom zde se grifuj. Ne? Takhle. No, tak peníze tam mám a tak. Ale potřebuji tam zrovna tuto knížku na dnešek. Tak,
Ty knížky potřebuji. Tak já už mám zbaleno. Ne. Teď ještě ségra. Ségro, zbalíš si? Jo, zbalím. Já nechci, proč? Venku není vůbec zima. Co tu máme děláme, tu chybí pan Strom. Tak. Já to už můžu vzít. Všichni jdou do školy. A do práce a do školky. Mám ji na práce. Ráno zase v práci, ach jo. Prodávání oblečení. Většinou sem chodí divné lidi. To je většinou takový divný, no. Tak třeba jakoby, že doufám, že nepřijde nikdo mega divnej. No, musím se chovat normálně. Tak musím chvíli počkat. Dobrý den, máte tady nějaký Gucci věci? Paní, můžu se zeptat, co je Gucci? Vy jako nevíte, co je to Gucci? Oh my god, tak to teda ne. Máte vůbec TikTok? TikTok? No jasně, TikTok. Jo, mám. Oh my god, tak vy jste mega, vy nejste ani slay girl. Bro, tak to nebudu vůbec nakupovat. Vy vůbec nevíte, co je to Gucci. Nazdar. Nebudu se s váma bavit a udělám na vás hate. A nebudu tam o vás říkat vůbec hezké věci. Jste hnusná, nafrněná, s bradavicí na nose, hnusná, která nepoužívá tolika TikTok a neví, co je Gucci. Udělám o vás hate na TikToku. Nazdar. Ok, mega divná týpečka, ale... OK. Vůbec is not funny. OK, úplně mega. Takový divný lidi ke mně většinou chodí, no. Dobrý den. Dobrý den. Měl jsem tady objednávku svýho dresu. No, můžete se tady podívat, jestli to už dorazilo. Někde by to mělo být v regálech. Dobře. Našel jsem svůj dres, kolik to bude stát? No, vy jste si to vlastně objednal přes internet a už jste to vlastně zaplatil, že jo? No, to je pravda. Takže to vlastně máte zadarmo. Dobře, děkuji. A já se ještě přeblíknu do toho normálně a dáte mi to prosím do tašky? Ano, určitě. Tady to máte tu tašku. Děkuji. Jo, a za tu tašku mi zaplatíte 5 korun. Omlouvám se, dám to na dluh, nemám teď kolem sebe prachy. Dobře, nashledanou. Hele, paninko, máte tady nějaký krásné oblečení? No, jako máme tady hezký oblečení, můžete si jít vybrat. Dobré. Já bych teda poprosil paní tohleto. Ale všimla jsem si, že vy jste taky krásná. Já bych ještě poprosil vaše číslo. No to teda jako ne. Okamžitě toho nechte.
Prodávám akorát to oblečení, ale žádné moje číslo nedostanete. Ale já chtěl. Jestli to nenecháte, neprodám vám vůbec nic. Dobře. Tak já si chci koupit jenom tohle. Tak to bude stát 200 korun. Dobře. Tak, vy máte prachy. Jo, děkuji. A můžete jít. Naschledanou. Ach jo, to byl fakt mega divný den, ale ještě, že mi to končí. Tak jo, tak já už můžu jít domů. Tak, jsem tady v práci. No, mám toho hodně. Tak, musím se věnovat pevně této paní, ta je tady obdnená. Dobrý den. Co byste chtěla udělat za účes? No, já si tady ještě vybírám. Dobře, paní, tak já s tím půjdu. Zatím hezky vybírejte. Tak. Takže, pane, vy byste chtěl ostříhat? Ano, nic nevidím. A obarvil hlavu? Ano. Tak jo, tak umyjeme. Tak, pane, líbí se vám to? Ano, líbí. Děkuji vám moc. Ano, jdu se zatím podívat za paní. Tak já se jdu podívat. Dobrý den, paní, už jste si vybrala? Ano, vybrala jsem si. Tak jo, tak já vám to jdu spustit. Děkuji vám. Není zač. No. A tady tento díl končí. A mějte se hezky. A zatím čau. Uvidím. Bude ještě part 3 a hrozně se omlouvám, ale já jsem měla jiný dům a bylo toho víc, ale mě se to všechno, jakoby, že to pokazilo, takže tak. Bye!